vítám vás na tiskové konferenci po zápase Nymburka s Brnem. Poprosím nejprve kouče hostí o pár slov k utkání. First of all, congrats on the win, coach. What can we say? Against the best team in the league, 17 turnovers, I think it's too much. If you see fast break points 34, that means that almost every turnover they score something out of it. On the other hand, we were not also good in, they did a good job on boxing us out because we were one of the best in offensive rebounds. We only have three in this game, and for sure in some parts of the game we were too soft to compete against them. Okay, thank you. Ve zkratce gratuluji soupeři k vítězství. Dneska jsme hráli proti nejlepšímu týmu a měli jsme 17 ztrát, což je pochopitelně moc, protože Nymburk téměř každé ztráty skoroval. Měli jsme pouze tři ofenzivní doskoky, což je také problém, a nebyli jsme až příliš měcí. Thank you. Rád hostí. Tak v prvním poločase jsme docela dokázali držet krok, když jsme soupeře udrželi na těch 10 bodech, ale v druhém poločase prostě nás přeběhali do rychlého protiútoku. V útoku jsme se nebyli schopni pořádně půjčit míč, zatlačili na nás v obraně a z toho pramenili ty lehké body na druhé straně potom a největší rozdíl byl asi bez skoku. Yeah, after a long trip, we was very flat in the first half. Didn't find the rhythm. Bruno did a good job to, you know, to resist us. So it was all about energy and you know, digging inside. Everybody must dig inside and fast, must find his energy. And we did it in the third quarter, which you know, gave us the boost for the lead. Basically, that's it. Takže vrátili jsme se po dlouhém výjezdu do Itálie a nepředváděli jsme zrovna dobrý výkon. Pro nás podstatné bylo najít hlavně energii u nás vevnitř, vykopat ji někde, což se nám povedlo v té třetí čtvrtině a díky tomu jsme zápas dovedli k takovému rozdílu. Thank you. Hráč domácích. No tak jak říkal trenér z začátku, my jsme se snažili zatlačit na soupeře, ale nějak se nám to nedařilo, asi jsme byli trošku později všude, takže jsme se dopouštěli faulů. A to nás trošku sráželo, si myslím, ale po přestávce jsme do toho vlítli trošku líp a myslím, že tam druhý poločas byl nejlepší. Díky moc, what an MVP of the game. City nice to me. MVP